Vítejte! Dnes si budeme povídat o jednom společenstvu, které je závislé na hospodaření člověka. Vydejme se společně na jedno pole. Česká republika patří mezi evropské země, které mají velká pole. Jsou to rozsáhlá, uměle přeměněná území. Velká pole umožňují využít velké stroje, které zastanou mnoho práce. Společenstvo je tvořeno záměrně pěstovanými užitkovými rostlinami, které jsou určeny k obživě člověka. Pěstuje se zde vždy jeden jejich druh, takzvaná monokultura. Rostliny zde pěstované také slouží jako surovina k dalšímu zpracování a krmivo pro hospodářská zvířata. Jiné druhy rostlin se zde vyskytují jen v případě, že se dokázaly přizpůsobit a jsou považovány za plavalé. Myslím si, že to není dobře. Totéž platí i o živočiších. Žijí zde druhy, které se přizpůsobily a mnohé z nich nemají zemědělci rádi a považují je za škůdce. Pro život u polí jsou velmi důležité remízky a meze. Poskytují útočiště řadě polním, lučním a lesním bylinám a dřevinám. Vyskytuje se zde mnoho bezobratlých živočichů. Úkryt a potravu zde hledá i řada ptáků a savců. Pojďme se teď podívat, jaké živočichy jsem na jednom takovém poli natočil. Se zajícem polním se zde můžeme setkat celoročně. Brzy na jaře se honcují a krmí se rostlinami, které už vykukují z půdy. V tomto případě se jedná o pšenici. Na pole navazuje smíšený les, což zajícům vyhovuje. V létě, když je pšenice vysoká a zralá, je pro ně dobrou skrýší a vydatnou potravou. Po sklizni se už na strništi neschová. Dalšími obyvateli polí jsou vrabci. Milují pšeničná zrna.
I toto menší hejnko mladých vrabčáků si pochutnává na zralé pšenici. Vlavka popelavá není typickým ptákem polí, ale na podzim sem občas přilétá také za potravou, za hraboši. Na poli také můžeme spatřit čápy bílé i černé. Jakmile se na jaře vrátí ze svých zimovišť vlaštovky a jiřičky, můžeme často pozorovat, jak létají nízko nad polem a loví hmyz. Než na podzim odletí, naučí to i své mladé. Hmyz je nedílnou součástí tohoto ekosystému. Ať už se jedná o různé opylovače nebo bezobratlé, kteří hledají v rostlinách úkryt. V přilehlém remízku jsem pozoroval cvrčka polního. Spatřit zde můžeme i tuhýka šedého nebo obecného. Sedávají na keřích a stromech a číhají na svou potravu. Tuhýci jsou lovci nejen hmyzu, ale i drobných savců, jako jsou například hraboši. Brzy na jaře, když na polích ještě leží sníh, hejno špačků, drozdů brávníků a kvíčal, se zde zastavuje na občerstvení. Vrací se a migrují ze svých zimovišť. O pár dnů později už obilí vzešlo a domů se vrátili holuby hřivnáči. Jsou to tažní ptáci a po dlouhém letu si na poli doplňují energii. Tady se zrovna podává pšenice. Spolu s nimi se pšenicí stále ještě krmí nevelké hejno špačků. Srnky můžeme v polích vídat po celý rok. Na jaře sem chodí na čerstvou pastvu a když plodiny povyrostou, neslouží jim jen jako potrava, ale i jako úkryt pro ně a srnčata. V létě sem chodívá celá rodinka na zrní. Pole osely kmínem. Na konci léta na polích a v přilehlých remíscích probíhají souboje mezi samci a poté zásnuby se samicemi. Zdravých ptáků v tomto společenstvu můžeme pozorovat ty, kteří sem přilétají za potravou. Je to poštolka obecná, káně lesní, moták pochop, nebo například moták lužní. Ten v polích dokonce i hnízdí. Hnízdo si staví výlučně na zemi, nejčastěji v obilninách, řepce nebo pícninách. I krkavcovití ptáci rádi létají na pola. Najdou zde vyorané myši, hraboše a také občas nějaké mládě savce, které neuteklo před kombajny.
Když už mluvím o hlodavcích, tak těch tu žije opravdu hodně. Na toto pole navazuje smíšený les a háj, a proto jsem zde mohl pozorovat ježka. Podle jeho bodlin a zbarvení na hlavě si myslím, že je to ježek západní. Ose to bylo zrovna k mínám. Pole, polní meze a remízky jsou životním prostředím velkého hrabavého ptáka, bažanta obecného. Není v naší přírodě původním druhem. Lidé ho sem vysadili jako lovnou zvěř. Jeho původním domovem je Asie. Občas na pole zavítají divoká prasata, zvlášť když se na něm pěstuje kukuřice. Párkrát jsem tu pozoroval lovit lišku. Jednou jsem měl štěstí a viděl ji i s jejími mláďaty. Mohl jsem ji pozorovat několik minut, než se schovala do nory. Tato liščí máma si jednu vyhrabala přímo na poli. Jak už jsme si říkali, pro život rostlin a živočichů u polí jsou velmi důležité remízky a meze. Důležité jsou i samostatně rostoucí stromy v polích, stromořadí, keře, tůňky a na jejich okrajích i květnaté louky. To umožní návrat života do krajiny. Umělá hnojiva a pesticidy zvýšily sice výnosy a odstranily škůdce, ale v krajině kolem polí chybí zeleň, ptáci a motýly. Velká část potůčků teče v trubkách pod zemí. Snižuje se kvalita půdy a její schopnost zadržovat vodu. Mnoho dříve běžných druhů rostlin a živočichů v naší krajině dnes již téměř nenajdete. S kdysi běžnou koroptví polní se už prakticky nesetkáme. I počty skřivana polního rychle klesají. Příčinou je silná intenzifikace zemědělství spojená s větším používáním hnojiv a chemických látek. Také dokonalejšími technologiemi a vznikem rozsáhlých monokultur. Květnaté louky poblíž polí jsou důležité pro návrat včel, motýlů a jiného hmyzu. Vytvoření malých tůní přinese život mnoha druhům rostlin a živočichů. Například čídlům nebo ropuchám.
V blízkém okolí pola, které jsem dokumentoval, je volné přírody naštěstí dost. Nechybí zde remízky, meze, stromořadí, potůček ani smíšený les. Život je tu proto pestrý a bohatý. A když na podzim pole osejí mezi plodinou, jako v tomto případě medonosnou rostlinou svazenkou, je to ku prospěchu nejen včelám, které zde najdou před nadcházející zimou ještě dostatek potravy, ale i půdě. Před zimou se svazenka poseče a zaorá. Poslouží jako zelené hnojivo a půdu zúrodní. A to je pro dnešek vše. Jestli se vám moje videa líbí, dejte si odběr. Přejeme vám krásné toulky naší přírodou a buďte hraví, ať jste zdraví. Ahoj!